Jo, tady. To počkej, že se tady vyčistíme, vole. Tak. Ty pičo! No tak to jo, kurva. Gen je zase relevantní. Oh my god, piče ta prdel, kurva. A ta Eula na tom vypadá jak, když tam jde. Počkej. Ty vole, jak to taky roztahuje, ale není to takový, ale ty vole, Eula taky dobrá, vole. Dobře, na vás jde Jaro. Co? Na nás ne. Haha. A teď Čiči. Try me. Try me. Počkej. Ukáž zadeček. Don't let your kids watch it. Ty vole, dobrý, není špatný. Kámo, ta Cookie se taky nezdá, ale... Jdeme spolu, teď jdeme spolu. Takže počkej, takže jdem. Dobrý zadečky, kurva. Uči, mám pro tebe úkol. Potřebuju, aby si šel za mnou, jakoby. Potřebuju něco zkontrolovat jenom. Ty vole! To je prdel! Jo! Teď vemte muže. Pořádný daddies. Má takovou prdel vyříz... Ty vole! The fuck? To je když mu stojí... What the fuck? Mladí mě, vole. Co kurva? Oh my god. Ty pičo, no! Čum na to! Ty pičo. Ta voní dřív měla. Ty krávo, no. Jako jelen má taky dobrou prdel. Lisa senpai. A ona strašně rychle mizí, vole. Ale má dobrý bochánky. Počkej, to není dobrý, vole, to není dobrý, vole, čas na date, kurva. To není dobrý. Co ta rozárka, vole, měla dobrou prdel? Protože ty jsi chtěla tu Monu, že? Mona ale nebude mít, asi si myslím, že to... Když ona vlastně... Ty pičo, no? Dobře si jí tam, vole, kejvou. Dobrý, vole. Title Genitness ranking. Hashtag Jaro je tady. Ukaž mi tu Dehiu, vole. Ukaž mi tu její prdel. Dělej, ukaž, já ji chci vidět. Pojď za mnou. Chci ji vidět zblízka, moji Dehiu. OK, Dehia má na hovno bombardáky, Pepe Sedge, vole. Prostě oni udělali jenom cute, vole, jinak, vole, je ze všech stran, vole, úplně k hovnu. Sedge. Já si nic... tak já je má úplně přímo posrávačky, no. Tam nic není vidět. Kamo, yes, actually true. No pojď, já to chci vidět. Ty vole. Ty pičo. No. No. Tak Kečink jako je taky kurva dobrá, vole. Oh my god. Raiden. Počkej, já si ji vemu taky, actually. Jdeme Raiden. No. Jakože taky si ji tam dobře kejvou, vole. Ty vole, no, ona bude mít taky docela Ona má taky dobrý, vole. Ty pičo, to má dobrou prdel. Ty krávo, no. Jakože to... Můžu. Ale musím opatrovat. Ty pičo. Nahyda. Oh my god. Ne. Už jsme tady měli Čiči, vole. Tak u Nahydy, vole, nic moc neuvidíme. Ta má, vole, přijde, že má prdel jak tank, vole, ta Nahyda, teda Nahyda, Navia, vole.
OK. Taky not bad, actually. Ale jakoby prostě... punčochy, vole, for the win, no. Jakoby. Ty prostě vyhrávají, vole. Co Jean tam má taky LSťáky, ne? Ty, ona má taky jdou do prdel, Jean, no. Ona už jí má jako ze základu. Jdem na výpravu. Ukaž mi tu Sáru. OK, not bad Sára. Jakože Níně taky ne, hádám, že Bejdou si docela pohrává s její zadečkem. Ale Jean to... Dejte jim tanka do prdele. Normální punčochy, teda normální, vole, spotky, něco, vole. Ne, vole, že vypadá, jak když mají, vole, pičo, babský trencle. Jo, ale legit, jo, je to fakt tak, vole. Oni prostě starý postavy úplně vyto, vole. Teda starý postavy jsou úplně nejvíc ready a nový jsou fakt hovnu. Legit to tak je? Když teda neberu zrovna, vole, tu učitelku. Ta Ayaka, ne. Moja Ayaka, vole. Jean, tady je. Jean bude hodně dobrá. Jean má hodně dobrou prdel, to vím, vole. Ty pičo! Ty krávo, no. Dobrý mazance, vole. Ty krávo. Ukaž Gaňu. Bohužel, no, tak Jean better. Komu to prdel, kurva. Nás tam dostali na hot vibe footage, nás drží zkrátka. True. Babička, vole, Ayaka. Ukaž mi, vole, svoji prdel. OK. Not bad. Ten vocas, kurva. Já se poseru. OK. Ta Ayaka je pogrs taky, kurva. Tomhle. Prostě oni udělají takovej babkovský skin, pičo, ale dají, vole, pořádný legíny, že vypadá dobře jí prdel jenom. To je pro prdel enjoyery, prostě skin. No, to je asi všechno, vole. Dáme Alfošovi tvého nahidu, ať se může koukat. Tady máš, vole. Posrávačky dětský. Něco pro Alfoše teda, jakoby, když je takový, jakoby, gurmán. To byl joke, ne, jo, šurli, tady máš, bejbo. No, bejbo, no, navenek je bejbo. Víme aspoň Alfošovi preference, lol. FBI open up. Ne, asi. Omogo, dáme si tohohle borce. Dáme si kučičí prdel, aby se neřeklo, třeba prohrál. On to má debilně oblečení, vole. Není vidět. Zadek. Zadek! Ukaž mi prdel, vole. Ukaž mi ho prdel. Ukaž mi ho prdel. Ta čárka tam, kurva. Kámo, ten Traveler má prostě úplně jako fakt, ale fest posrávačky, vole. Jo, se poseru. Ty vole, OK, ta Bejdo. Ta Bejdo tam má i vykreslený ty vole. Čum to na to? OMG. U Bejdo se nebáli toho, vole. To nic moc, no. Typ. OK, no.